tomuhle médiu mě inspirovaly rozhovory s mými kamarády, nedávné rozhovory, a oni vyzvídali, jak jsem se vůbec dostala ke své práci, kdy dnes pomáhám lidem v oblasti vztahů, v oblasti intimity. A já jsem vzpomínala na ten příběh. No a světe div se, samozřejmě v tom obrovskou roli hrál můj osobní příběh a můj vlastní rozvoj. A já, jak jsem vzpomínala, tak i skrz to vyprávění mi docházelo, jak zásadní roli v tom, že jsem našla to, co chci dělat a že žiju život, jaký žiju, hrála vědomá práce s tělem a sexualitou. Což byl ostatně i ten prvopočátek mého zájmu, kdy já jsem chtěla naprosto pragmaticky změnit sexuální život s přítelem, když mi tehdy bylo 20 let, a tak jsem začala víc jako objevovat ten svět sexuality a chtěla jsem mít nějaký hezčí zážitky. No a ta vědomá práce s tělem a sexualitou mě ale vedla do úplně jiných míst, než bych čekala. Že to nebylo o tom, abych se naučila nějakou techniku, nějaký postup, ale bylo to skutečně o tom, abych objevila sebe. Abych začala žít sebe. Abych začala cítit sebe. A bylo to v době, kdy já jsem měla mraky potlačených pocitů, byla jsem hodně odpojená od svého těla, byla jsem vlastně velmi odpojená od svého vlastního prožívání, což se děje nejenom mně, ale i mnoha dalším, skrze to, co zažíváme jako děti, jako dospívající, vlivem událostí, které nás do určité míry mohly zranit. No a i já jsem byla v tom bodě určitého odpojení a vzdálení se sobě, což pochopitelně je obrovsky náročná situace, protože my se pak nemáme o co opřít, nebo nevíme kudy kam, nevíme, jak se pořádně máme rozhodovat, a to může znamenat i jakou práci dělat, nebo jestli zůstat v téhle práci, nebo jít do jiné, nebo vůbec s kým žít. Jo? To znamená i jako je to dobrý partner, mám se rozhodnout pro něj, máme spolu být nebo ne. V podstatě takové to, kdy nevíme, jak se rozhodnout, docela často bývá propojené s tím, že nejsme dobře ukotvení ve svém těle. A nebo i prožitek nejistoty, neklidu, opět to souvisí s tím, že nejsme zakotvení v sobě. A to zakotvení v sobě jde ruku v ruce se zakotvením ve svém vlastním těle. A to i znamená láskyplné přijetí všeho, co v tom těle prožívám, včetně našich pocitů, i těch, které někdy nechceme být, když třeba procházíme nějaký stres nebo frustraci. No a to všechno bylo právě na začátku té mé cesty, kdy já jsem byla hodně odpojená, hodně frustrovaná, ale v podstatě jsem měla tak dokonale potlačený pocity, že jsem ani nebyla smutná nebo vztekla, ale měla jsem v sobě obrovské napětí, jak jsem vlastně všechno potlačovala. A tak díky tomu, jak jsem tehdy začala jezdit na semináře, to byly 90. léta, a začala jsem postupně probouzet to tělo právě i díky doteku, masážím, práci s dechem, tak jsem se konečně znovu začala vracet k sobě. A to se pak stalo takovou červenou linkou i mojí profesní oblasti, protože já dnes pomáhám lidem, aby se naplno vrátili zpět do sebe a naplno žili sebe. Ať už ve vztahu, a nebo zkrátka v našem životě, každý sám za sebe. A tak pak přišla řeč i na Kortač, což je náš 10denní výcvik vědomé práce s tělem a sexualitou, kdy učíme masáže, učíme celostní smyslnou masáž, a to zahrnuje masáž těla, intimní masáž, to znamená masáž pohlaví pro muže, pro ženu, další modality léčivé práce s tělem v kontextu sexuality, a to zahrnuje i uvolnění a různých právě zranění a traumat a rozvoj naší životní síly, podpora naší tvořivosti a zaměření se na to, co v životě chceme žít. No a tak jsme si povídali o tom Kortači a já na to za chvilku navážu, protože oni měli spoustu otázek. A i k tomu praktickému průběhu, takže o tom za chvilku budu mluvit. A než se k tomu dostanu, tak co já vlastně vnímám jako ten základní přínos toho výcviku, je, že on nás obrovským způsobem vrací k sobě.
ukotvuje nás v sobě, učí nás otevřít se sami sobě a plně přijmout sebe, což je ten základ pro další životní kroky, pro autentickou sebejistotu, pro větší jasnost v rozhodování se a pro celkový pocit životní spokojenosti. A navíc pochopitelně ten výcvik má v sobě i prvky, díky kterým dokážeme mnohem lépe žít svou živost, svou energii, svou sexualitu. Takže je tam pochopitelně i ten praktický dopad, který se pak promítne i do partnerského života, přestože Kortač není pouze pro páry, je pro páry i pro jednotlivce. A je tam velmi silná část to poznání sebe, ale zase pro ty, kteří na kurz jezdí s partnerem, tak je tam samozřejmě i obrovsky důležitá ta část té sdílené cesty a toho vzájemného poznávání se a prohlubování vztahu. Ani není dobrý výraz, troufám si tvrdit, ono to tak je. Je to zkrátka zkušenost, která už mnoha lidem i dost zásadním způsobem změnila život. Tak ti mý přátelé, oni se pak ptali dál a dál a dál a došlo na spoustu praktických otázek. A já, jak jsem mi odpovídala, tak jsem si říkala, tohle musím pozdílet, protože tak, jak se ptají oni, tak se bude ptát spousta dalších lidí, minimálně u sebe v hlavě. A protože vím, jak úžasná je zkušenost Kortač, ale že to je i výcvik, který probouzí řadu otázek a třeba i obav nebo nejistot, tak se pokusím na řadu z těch otázek a nejistot nějakým způsobem reagovat, tak abyste měli lepší představu, co to je a jak to probíhá. Tak, jak už jsem říkala, je to 10denní výcvik, je to dlouhý čas, relativně dlouhý čas. Je to taková dovolená a mnoho absolventů i říká, to je nejlepší dovolená mého života, nebo to byla nejlepší dovolená mého života, s tím, že rovnou upozorním, že to není jenom kurz, na který si přijedete pouze užívat a všechno je to zalitý sluncem a růžový, což je, ale ne nepřetržitě celou dobu. Respektive je to něco, k čemu my se dobíráme postupně, kdy vy na tom výcviku prožijete i neskutečně krásné chvíle, otevřené srdce, příliv energie, pocit, jo, to je konečně prostě, konečně žiju, to jsem já, to je ono. A obrovskou lásku můžete cítit, obrovskou radost, i radost z toho, že jste našli nový přátelé, radost z toho, že jste našli sebe, radost z toho, že máte nový úhel pohledu na řadu situací ve svém životě. A to všechno se děje. A současně i to, že začnete objevovat svou sexualitu v té její kráse a přirozenosti a totálním přijetí a máte i naprosto nový pohled na svoje tělo a svoji intimitu, který je nádherný, osvobozující. A současně, ale rovnou potřebuju říct, že po té cestě, jak se tady k těm krásným prožitkům dostáváme, tak ale mnohdy potřebujeme odložit to, co způsobuje, že tam doteď nejsme. A to je fáze, které já říkám čištění nebo odkládání, očišťování se od toho, co jsme si na sebe vzali. Jo, v mém případě třeba, když jsem popisovala tu svoji situaci, tak já jsem jednoznačně měla nějaký takový jako obruče, stažení, jo, nevyjádřený pocity smutku a tak dále, což se postupně všechno uvolňovalo a postupně jsem to mohla odkládat. A tohle se v určité verzi děje pro většinu účastníků, že se v sobě dotknou i něčeho, co je třeba nějaká ta starší bolest ze života. A to může být něco z dětství, z dospívání. Pro ženy to třeba můžou být potraty, které si neodtruchlily, nebo to, jak s nima rodiče nezacházeli úplně nejlepším způsobem. Jo, jsou to jako vlastně zkušenosti věkově z různých úrovní našeho života, z různých období našeho života, a nebo je to docela široké spektrum zkušeností. A pochopitelně my jako lidé máme i řadu bolavých zkušeností v našem životě. No a pokud ta bolest nebyla přijatá
a uvolněná, dalo by se říct zpracovaná, i když to slovo zpracovat mi tam úplně nesedí, ale pokud ta bolest byla v nějakém potlačení, tak ona nás bohužel zatěžuje dál. A my, jak jdeme do toho výcviku, tak silným způsobem aktivujeme tělo. Kromě toho, že se tam dotýkáme, probíhají masáže, a tak to tělo aktivujeme ještě dalším způsobem. Hodně se pohybujeme, tančíme, dýcháme. A jsou tam i různé meditace nebo takové vedené vnitřní cesty pro hlubší kontakt se sebou. A takže celý náš systém ožívá a spolu s tím se ale dává do pohybu, díky Bohu, to, co v nás nějakým způsobem bylo stlačené, potlačené, zašpuntované, tak aby se to uvolnilo a odešlo. A když procházíme tenhle proces čištění, tak v té první fázi to nebývá příjemné, protože cítíme takový tlak v sobě, ono se vlastně už něco děje, ale my ještě mám pocit, že se nic neděje, jenom nás tak jako všechno může rušit. A je to docela nepříjemné do té doby, než se začneme uvolňovat, než to jde ven. A pak logicky cítíme úlevu, příliv energie potom a vlastně se stáváme tou prázdnější nádobou, která je připravená na to krásné. A my na to potřebujeme těch 10 dní. Někdo se mě ptal, proč to není třeba jenom 5 dní, to by se mi líp zorganizovalo. 5 dní si líp vezmu čas pryč z práce nebo na 5 dní s nás se ženou hlídání pro děti. A ta odpověď je, že 5 dní to není, protože my těch 5 dní ještě dokážeme vydržet. Jo? Že vlastně, když se nás něco dává do pohybu a začne se něco měnit takovým hlubším způsobem, tak my to dokážeme ještě nějakým způsobem udržet, ale těch 10 dní už je takových, že my skrz to vlastně dokážeme projít tu linku, pokud je potřeba něco odložit a uvolnit, aby se to uvolnilo a současně, abychom začali budovat, abychom se otevírali tomu, co je krásné, co chceme v našem životě žít, kam chceme směřovat. A to stojí právě za to, kvůli tomu to děláme. A pak ten kurz probouzí další úvahy a další otázky, protože tam probíhají intimní masáže, kdy děláme výuku, jak se dělá intimní masáž ženy, to znamená, jak se masíruje tělo ženy, včetně toho, jak se masíruje pohlaví ženy, pohlaví muže. A to je vlastně něco, s čím naše společnost nedokáže úplně pracovat, protože se tak jako lekne. Jo? Naše sexualita, nebo sexualita v naší společnosti je takové tabu, o kterém se nemluví, a nemluví se o tom před dětmi, v dospívání většina rodičů taky nemluví se svými dětmi nějak jako prakticky smysluplně, uvolněně, otevřeně o sexualitě. A prostě ty zdroje vědomostí a zkušeností a autenticky žité sexualitě jsou velmi sešněrované a zredukované. A kde se vlastně máme učit o tom, jak pracovat se sexualitou, se sexuální silou, jaké tendence se objevují v prožívání těla ženy, co potřebuje tělo muže, jak s tím zacházet. Takže my tam opravdu doplňujeme tady tu chybějící sexuální výchovu, kdy každý jednak sám za sebe zjišťuje, aha, jak může prožívat moje tělo, kolik potěšení můžu prožívat ve svém těle, kolik energie, kolik radosti, kolik lásky. A to jsou skutečně věci, které se můžeme naučit a natrénovat. To není něco, že by to jako přišlo zvenku, osvítil nás blesk a my jsme najednou, teď se to děje. Jo, když máte štěstí, tak se vám to děje, třeba když jste se zamilovali a tak dále. Ale ten fígl je v tom, jak tuhle kvalitu radosti, energie, pocitu naplnění, jak ji žít víc stabilně. A nejenom jednou za čas, když se výborně sejdou podmínky, že se zrovna něco povede. Jo. A vlastně k tomu vede i ta cesta, ta vědomé práce s tělem, kdy zjišťujeme, že když svoje tělo určitým způsobem používáme, nějak dýcháme, vnímáme a tak dále, a tak to generuje i spoustu energie, spoustu krásných zážitků a takové radostné ukotvení v našem těle. Takže prohlubujeme tuhle cestu a, jak už jsem říkala, spolu s tím odkládáme všechno, co nám bránilo v tom těle naplno být. A současně se učíme i o tělech těch druhých, jo? Takže to znamená i o těle toho opačného pohlaví, protože jsou určitá dynamika, jsou určité tendence, co má rádo tělo muže a co má rádo tělo ženy. A většinou to bývá dost odlišné, jako dost odlišná potřeba
co se líbí ženám a co se líbí mužům. V jejich tělech samozřejmě pak ještě každý z nás jsme individuální, takže nenajdete jeden návod, který vám bude platit na všechny ženy a na všechny muže a tak dále. Ale jsou určité tendence, které jsou nepřehlednutelné. A když se naučíme ten, řekněme, jako správný postup, tak skutečně máme i klíč k tomu, jak pak přistupovat k partnerovi nebo k partnerce, a oni zase mají klíč k tomu našemu tělu. No a tam pak lidi napadá, aha, dobře, takže to je jenom pro páry. Není to jenom pro páry, to už jsem vám říkala. Kortač není jenom pro páry. Kortač je, může být jak partnerská cesta, ale současně i osobní cesta. A má to tak velký význam. Já když jsem byla na začátku té mojí cesty rozvoje, tak jsem velkou část seminářů absolvovala bez partnera. Já jsem ho sice tehdy měla, ale on studoval v Japonsku, takže já jsem na ty kurzy jezdila z části sama. Některé jsme absolvovali spolu, ale z části jsem je absolvovala sama. A má to obojí svoje velké výhody. Jednak teda, když jste s partnerem, tak zkrátka procházíte tu cestu spolu, učíte se jeden o druhém a tak dále. Současně tam můžete mít i různá úskalí, skrz které vám ale v tom kurzu pomáháme. Co jsou ta úskalí? Objeví se vaše partnerské vzorce, vaše partnerské záseky, jo? A to můžou být různé pocity právě, já nevím, není tady se mnou naplno, jo? Ale to jsou věci, které se vám objevují i v tom životě. A vlastně ta zkušenost na semináři je příležitost začít s tou dynamikou pracovat vědomně a proměnit to. Jít skrz to, jo? Nezůstat zaseknutí v těch vzorcích, které máme, ale naučit se s tím pracovat novým způsobem. A takže když se lidé i tak jako ptají, aha, tak je to v páru, je to pro jednotlivce, a jak už říkám, obojí má své výhody a nevýhody. Ta partnerská cesta je, že přinášíte spoustu věcí do svého partnerství. My vás na kurzu určitě nenutíme absolutně, abyste se tam střídali a cvičili s dalšíma lidma, pokud byste si to sami nechtěli tak zvolit. Takže to je jako taky důležité vědět, protože já mám osobní zkušenost, že ne na všech seminářích, kde se vyučuje nějaká vědomá práce s tělem, sexualita, masáže, je tohle běžné. Já sama jsem absolvovala spoustu kurzů, kde jsme byli s partnerem nuceni se střídat a cvičit s jinými lidmi, a vůbec nám to nedělalo dobře v té době. Takže i na tohle jsme v tom provázení kurzu velmi citliví, tak aby každý se skutečně rozhodoval sám za sebe, a současně i vnášíme do toho pole ty souvislosti, jako co to obnáší, co to znamená, jaké pocity se můžou objevovat, a vlastně podporujeme účastníky, aby s tím zacházeli velmi vědomně, a protože víme, jak jsme v téhle oblasti i zranitelní. A zase, když je tam jednotlivec, páry samozřejmě mají i výhodu, že třeba pak už nemusí přemýšlet tolik, s kým budu cvičit, což přináší určité pohodlí, ale jak jsem říkala, ta výzva je i v tom, že vám to dává příležitost projít si určitou vztahovou dynamiku, která nemusí být pro vás nejpříznivější, a projít skrz to, jako vlastně najít i řešení k nějakým zaseknutým vzorcům, co jsou pro vás takové slepé uličky a tak dále. A vlastně i díky tomu, jak vědomě pracujeme s tělem, není to prostě jenom masáž, protože při té masáži se objevuje spousta věcí, spousta myšlenek, spousta emocí. A to je to, s čím pracujeme. Jo? Ta vědomá práce s tělem a s dotekem je spouštěč pro určitou další dynamiku na té emocionální a psychické úrovni. A to je v podstatě to, co nás nejvíc zaměstnává. Tam jde nejvíc naší energie. Já tady k tomu někdy vtipně říkám, že občas lidi řeší, aha, tak když se tam dělají ty intimní masáže, to tam budeme jako nahatý. Jako asi první den se nad tím můžete trošku pozastavit, i když to určitě není tak, že by tam jako furt pobíhali nějaký naháči, prostě se smysluplným způsobem lidé svlékají, když přijímají masáž, ale neznamená to, že byste tam prostě byli pořád ve skupině nahých lidí. Navzdory tomu, tohle je zrovna myšlenka, která někdy probouzí obavy. A současně můžu říct, že tohle je většinou poslední věc, kterou na tom kurzu pak řešíte, protože řešíte pocity. Neřešíte to, jestli vy jste nahý nebo je někdo nahej. Možná ze začátku se nad tím trošku jako zavlníte, jo, někdo třeba, ježiš, to mě někdo uvidí, já vypadám hrozně a tak dále. Jsou to jako obavy, ale každý má plnou hlavu sám sebe a svých vlastních pocitů. Jo, a ve výsledku tam řešíme pocity
A jak už jsem říkala, i ty různý zranění, které jsou třeba z dětství, takový to jako au, tu křehkost naší duše, to je to hlavní. I když vím to, že než to člověk zažije, tak si to vlastně nedokáže úplně představit a ty představy o tom kurzu jsou docela jiné, než je zážitek z toho kurzu, který je velmi vnitřní, velmi srdcový. No a když pak jste sami zase na tom kurzu, tak my vás podporujeme, abyste byli sami za sebe, abyste pak třeba i v těch různých masážních praxích, protože procházíme i řadu, jako že teď bude se masírovat tělo, teď se bude masírovat tahle, pak máme masáž čtvrtá dimenze, máme mapování, máme jako spoustu těch modalit doteku a tak jednotlivce podporujeme, aby cvičili s různými partnery a partnerkami na cvičení, aby to bylo, že vlastně i skrze ta různá setkání jednak poznávám různé lidi, učím se, jak přistupovat k různým lidem, to i znamená, učím se pozornosti, učím se komunikaci, učím se jasnosti, učím se v tom, jak vnímat druhého, ale současně i vnímat sebe. Takže logicky velké téma kurzu je i, jak být citlivý vůči svým hranicím a hranicím těch druhých. A jako v totální jemnosti. Protože vím, jak máme tendenci sami sobě překračovat hranice. A to nemusí být nic drsného. To může být i takový jako nenápadný. Vždyť mi to ještě tolik nevadí. To bude dobrý. A to jsou přesně ty myšlenky, které ale známe i ze života, kdy spousta lidí jde za hranici sobě a to ještě zvládnu, tuhle práci a tohle ještě dám a já si s tím poradím a já si neřeknu o pomoc a já se nevymezím. Takže zase v tom poli těch masáží vy se zkrátka potkáváte se vzorci, které máte běžně v životě. A my i s touhle rovinou pracujeme, proto říkám, to není zdaleka, to není kurz jenom o masážích, protože zase skrz ty interakce toho doteku se otevírá spousta dalších témat, která jsou zcela zásadní pro náš život, pro naši životní komunikaci, naše životní postupy, naše životní interakce. A my to vlastně můžeme i díky těm zkušenostem z kurzu vlastně nastavovat nově i způsob, jak my fungujeme v životě, třeba i v té komunikaci nebo ve vnímání sebe, ve vnímání svých pocitů, vnímání svých potřeb a komunikace svých potřeb, vnímání svých hranic a uvolněné, jasné, zřetelné nastavení svých hranic. Protože tohle, když zvládnete, tak to úplně nádherným způsobem zužitkujete ve všech oblastech svého života. A když mluvím o hranicích, to není, že by vám tam někdo jako drsně překračoval hranici. To je prostě jenom to, že třeba se vás někdo takhle jako divně, šudlavě dotýká, vám se to úplně nelíbí. Jo? Není to nic hroznýho, ale spousta, zejména žen, má pak takový ten mechanismus. No, tak to ještě dobrý, já to vydržím. Jo? A tohle se ale děje samozřejmě i mezi partnery, kdy probíhá třeba nějaká doteková výměna, tu ženu to úplně neoslovuje, nebo na druhou stranu to může být i muž, ale používám ženu, protože v tomhle kontextu to vidím častěji. A ona si říká, no, tak to je dobrý, no, ale už aby to brzo skončilo. Což je prostě jasný příklad toho, kdy já nekomunikuju svoje pocity, nekomunikuju svoje potřeby, nenastavuju svoji hranici, protože to ještě není tak hrozný. Takže i tohle je docela výrazný téma v tom kurzu, protože my chceme, aby si jak ženy, tak muži byli vědomí toho, kdy sami sobě nechávají překročit hranici, i když třeba zdánlivě jemným způsobem, to není žádný drama, jo, že vás někdo takhle šudlá, prostě manžel, jako nic dramatického se neděje, ale vám to vadí. A i tohle je důležitý nějakým způsobem skorigovat. Jo, a třeba, když by to bylo v tom partnerství, tak říct jako hele, mám ráda, že se mě dotýkáš na rameni a můžeš se prosím tě dotýkat tak 10x pomalej a udělat ten dotek delší a projet prostě až třeba ke konečkům prstů, jo? A vlastně poskytuju navigaci. Takže i takový praktický komunikační nástroje tam využíváme a zase to, co použiju v masáži, pak použiju v životě na mnoha dalších úrovních. A zrovna na tohle tam děláme cvičení. A lidé většinou bývají překvapení, že jakmile začnou komunikovat, což by ve většině případů spontánně neudělali, ale jak se říká, vydrželi by to a řekli by, jo, díky, to byla hezká masáž, hezky si mi namasíroval prostě ramena,
a už nikdy takovou masáž nechci, jo? Tak když se učíme s tím zacházet a komunikovat, a lidi jsou teda v uvozovkách v dobrém slova smyslu donucení něco říct, něco pojmenovat, vyjádřit svou potřebu, tak jsou pak obrovsky překvapení, že v tom druhém kole je to najednou něco úplně jiného. Že ten člověk se skutečně naučil něco nového, že najednou dostávají nový dotek a že stačilo chvilku vyjadřovat, co cítím a co potřebuju, a světe div se, dostávám najednou jiný typ doteku. Jo? A to je obrovsky posilující, když se zažiju, aha, já mám tu moc to tvarovat. To je krásný. A je to příjemný pro obě strany, protože i ta druhá strana zažije. Jo? Když to zase vztáhnu třeba do kontextu partnerství, každý muž miluje, když je jeho žena otevřená, odevzdaná, šťastná, akorát mu k tomu často chybí klíče, že jako neví, jak to má udělat. Tak on tu ženu nějak jako hladí, ona tak jako moc nereaguje, jo. On se říká, něco bude asi blbě, tak budu hladit víc, tím se to celý ještě zhorší, ona ještě víc stuhne, tak ona, aby ji rozmrazil, tak hladí ještě víc, no chápete, jo. Prostě tohle je slepá ulička. Ale když ten muž vlastně i díky tomu, že ta žena se naučí nově s tím zacházet, komunikovat, a bez výčitek, příjemně ho naviguje a on vlastně může zažívat i ten úspěch, jakože wow, teď je to dobrý, on reaguje, on se otevírá, on se uvolňuje, tak najednou vidíte, že jdete úplně, úplně jiným směrem. A ještě znovu to zdůrazním, když tu komunikaci zvládnu tady v té situaci, tak já ji zvládnu pak i jinde. Třeba v práci, jo, kdy vykomunikuju nějaký téma, o kterém by mi jinak bylo nepříjemný mluvit, jo, kdy o něco požádám, nebo něco pojmenuju, co by mi vadilo a radši to neřeknu, protože aby se nikdo neurazil. Takže to se vám krásně propíše do všech dalších rovin. A, no pak, jak prakticky to probíhá. A, jednak teda i zmíním, že je to poměrně intenzivní formát, kdy vy jste zapojení od rána do večera a současně i získáváte obrovský příliv energie, protože vaše tělo doslova ožívá a rozkvétá, i když k tomu někdy musí udělat takový jako zhoupnutí, když mi to jde do toho prožitkového údolí, ale je to důležitý, protože tam skutečně něco odložím, skutečně něco pročistím a jako přicházím pak do nový úrovně svý vnitřní síly a kreativity. A já tak vzpomínám, co se mě ještě lidi ptali. No, není to jenom o masážích, máme tam i meditace a máme tam mimochodem třeba i přepis limbického otisku, ale naživo, logicky. A on bývá už v té druhé polovině kurzu, kde lidé jsou už velmi jako oživení ve svých tělech, takže to je pak ještě úplně jiný zážitek, když i tuhle meditaci, přepis limbického otisku děláme s tím probuzeným, uvolněným, otevřeným tělem. A děláme ho ve fázi kurzu, která už je o tom, čemu já říkám, jako ono to spadá do toho, že si tvoříme svou realitu. Protože i sexualita je velmi tvořivá síla, takže když vědomě pracujeme se sexualitou prostřednictvím té celostní smyslné masáže, tak se dává do pohybu naše energie, dává se do pohybu naše tvořivost. A tam je to vždycky o tom, že já lidem říkám, no dobrý, tak teďka už máš tu energii, tak co s ní budeš dělat? Protože to je logicky ta naše další otázka. OK, takže já už teďka mám určitou navýšenou kapacitu, mám vyšší hladinu energie, už vlastně nemusím řešit úplně nějaký sra. A co teď budu jako dělat s tou energií? Protože my obrovskou spotřebu energie míváme na to, že hasíme požár, že v životě řešíme nějaké svoje problémy nebo cizí problémy, které nám začnou zasahovat do života. A ve chvíli, kdy si od toho uvolníme ruce, aspoň do určité míry, tak najednou máme mnohem větší kapacitu. A to já říkám, OK, a co teď budeš tvořit? Co budeš předávat? A tam jsou skutečně i momenty, kdy si lidi kladou otázku, dělám v životě to, co mě skutečně baví, žiju život, který mi dává smysl, a pokud ne, tak co můžu upravit? A někdy je to upravit, někdy je to zásadně změnit. Každopádně my i na kurzu se díváme tady na tu tvořivou část vědomé práce se sexualitou a díváme se, které kvality v sobě, ve svém životě chceme posílit. A zase proto využíváme i tu práci s dotekem a s masáží.
A máme tam i spoustu dalších krásných elementů, jako třeba posvátné divadlo, které lidem obrovsky otevírá srdce a současně bývá plné humoru. A na kurzu vznikají i velmi hluboká přátelství, která pak často trvají jako dlouhé, dlouhé roky, což my vidíme v průběhu těch mnoha let, protože i kortač a vůbec jako ta práce s masáží, ta už bude mít taky skoro 20 let, je to téměř 20 let od doby, kdy jsem provázela první kurz masáže. Takže i vidím jako vlastně spoustu generací absolventů. A když říkám teda generací, někdy se lidé ptají, aha, a teď jsem třeba na ten kurz moc stará nebo moc starý. Je to pro mě, je to pro nějakou speciální věkovou skupinu. A tady k tomu chci říct, že je to od jako lidí od plnoletosti dál, jo? Takže je to otevřené jak pro ty typicky jezdí kolem tak jako 20 a něco málo let a víš, a je tam spousta lidí, kteří jsou generačně podobní mně, takže tak jako 40-tníci, ale samozřejmě i 30-tníci, 50-tníci a míváme ale i účastníky, kterými přes 70 let nebo i přes 80 let jsme tam měli. Takže tam skutečně není žádná stopka ani na tu horní věkovou hranici, protože všichni potřebujeme a chceme mít zdravé, živé tělo, ve kterém žijeme radost a nikdy není pozdě začít objevovat i tuhle část sebe vědomým způsobem. Obzvlášť, když je pak někdo z té jako starší generace a vyrůstal v období, kdy nějaké informace o sexualitě v tom poli už nebyly vůbec. Jo? Takže i tam je to velmi na místě říct si, aha, to je skvělý, teďka už spousta informací dostupná je, spousta zkušeností dostupná je a já s tím můžu pracovat a vlastně i zpětně třeba z toho svého života. Protože i ti starší si pak sahají na ty pocity, to se mi stalo, když jsem byla mladá holka, mladý kluk a tak dále. Prostě všichni si neseme nějaký životní bolístky a právě v tom masážním poli, v poli, kde se pracuje s energií, se to hledává do pohybu. A taky bych určitě chtěla říct, já vím, že je to intimní forma práce, a která probouzí řadu obav. A tolikrát jsem z úst absolventů slyšela, že to prostředí na kurzu je absolutně bezpečné, že tam cítí silný pocit bezpečí. A to bezpečí je zkrátka v tom, že můžu se otevřít, můžu být sám nebo sama sebou, můžu tady být i zranitelný nebo zranitelná a nikdo mi neublíží, ani psychicky a tak dále. Takže tohle je taky obrovsky důležitá zkušenost, která nám pomáhá, která vlastně až umožňuje ten náš rozkvět a otevírání se, protože k tomu, aby se to dělo, potřebujeme cítit i bezpečí. Tak, vzpomínám na další dotazy. Jo, jak to probíhá prakticky? A když třeba děláme ty masáže, tak my ke každé masáži, nebo ke každé té části, my to máme rozkouskované, to jako učíme po částech, tak vždycky uděláme ukázku. Ukázku dělávají asistenti a my míváme na kurzu dostatečný počet asistentů, kteří jednak dělají ty ukázky, ale současně jsou tam pak i pro účastníky, aby jim poskytli podporu, třeba i praktické vedení, praktickou radu, anebo pak drží i kroužky pro sdílení, protože my na těch seminářích máme i menší skupinky, třeba po 5, po 6 lidech, aby byl prostor pro takové hlubší sdílení ke každému tématu. Míváme to skoro každý den nebo obden, protože i ta integrace ve formě sdílení, sebeuvědomování, vnímání sebe, ale i třeba naslouchání příběhu druhým, bývá dost důležitá a současně i hřejivá u srdce a inspirující. No ale tak ty asistenti dělají tu ukázku, což samo o sobě už je taky docela silná zkušenost, když vidíte dva lidi, kteří naprosto autenticky dělají tu masáž a vlastně se vás to může i dotknout, protože jako u srdce chci říct, protože vám to ukazuje tu sexualitu v její přirozenosti a čistotě, nebo ta sexualita, to není jenom sexualita, to jsou právě třeba i emoce, to můžou být slzy, které se uvolní a skanou po tváři, nebo nějaký zvuk, úlevy, radosti,
nebo i bolesti, jo, když uvolňujeme něco bolavého. Takže je to taková jako hodně silná zkušenost i té lidskosti, v té její hloubce. A i to je něco, co nám obrovsky pomáhá se posouvat dál. A já bych řekla, že ta otevřenost a otevírání se je taková červená linka toho výcviku, protože skutečně jde o to, aby my jsme se otevřeli sami sobě a skrz to se otevřeli i světu, ne nějak bez hlavě, ale zkrátka i s tím vědomím vnitřní síly a ukotvení v sobě. A současně ten dotek a ta masáž je i nástroj, jak skrze svou přítomnost a skrz svůj dotek pomoci i někomu dalšímu, aby se otevřel. A to zase znamená, ale otevřít se i sobě. Protože jestli si vzpomínáte, tak i já jsem sdílela, jak jsem na začátku byla taková uzavřená vlastně sama sobě, svým vlastním pocitům. A to není příjemná pozice v životě. A takže to otevření se je obrovsky úlevné. A no a když probíhá praxe, tak tam pokud páry chtějí, tak páry mají možnost praktikovat masáže na pokojích a zbytek, ale i páry si to často totiž zvolí, cvičí v té společné místnosti. Tohle zase vím, že často lidi, když to slyší poprvé a nejsou na tom kurzu, tak je to tak jako vyleká, říkají si, ježiš, jako to všichni budeme se masírovat jako najednou spolu v jedné místnosti. A tady k tomu musím říct, že se to velmi těžko předává skrz slova, ale když se to děje, tak vám to ve výsledku připadá velmi přirozené. V podstatě se soustředíte na sebe, na svůj prožitek, na toho, s kým cvičíte tu masáž. A vůbec se to nedá srovnat s těmi představami, které někdo má, dokud si to ještě představuje doma. Jo? Zase někdo, když nad tím doma přemýšlí, tak ho to zneklidňuje, ale na kurzu, pokud vás tam něco zneklidňuje, tak to jsou jiné věci. Jsou to ty vnitřní pocity, dětské zranění, které se dávají do pohybu a tak dále. No a jenom tady k tomu pak ještě chci říct, že teda i páry si mnohdy zvolí, většinou si zvolí, navzdory tomu, že by mohly být na pokoji, tak si zvolí, že chtějí být v té společné místnosti, ve společné atmosféře, jednak zjistí, že je to vlastně neruší. A současně mají i podporu, to znamená podporu vedení, časování, hudby, ale současně i podporu asistentů, protože asistenti a facilitátoři chodí a můžou i prakticky pomoci. S tím, že zase chci zdůraznit, že máme velmi pečlivě vycvičené asistenty a facilitátory, aby oni byli dost citliví na to, kam vstupují a jak. A když třeba vnímají, že někde v páru nechtějí být rušení, ale současně zase se snaží být k dispozici tam, kde jsou vítaní. Takže i tohle je taková část, kterou my pečlivě sledujeme, monitorujeme a snažíme se být maximálně citliví vůči tomu, co kdo potřebuje, anebo případně i co koho ruší, tak abyste měli na tom kurzu maximální podporu a současně citlivou i zvenku. Když jste potom sami a vybíráte si třeba partnery na cvičení, tak zkrátka procházíte tím, co do určité míry může být diskomfortní a vyvolává zase i různé obavy. Jo, takový, s kým budu cvičit? Kdo si mě vybere? Co když mě osloví někdo, kdo se mi nebude líbit? Nebo co když já někoho oslovím a on mi dá košem, nebo ona mi dá košem? Jo. A tohle, já tomu říkám, naše pubertální pocity, jo, a nebo i dětský prostě, protože přesně tyhle zkušenosti už jsme dělali v životě. Oni mě nebudou mít rádi. Já se s nima chci kamarádit, nebo tahle holka se mi líbí, tenhle kluk se mi líbí, ale já se nelíbím jim a nechtějí se mnou být. Jo? Nebo tyhle se mnou nebudou chtít kamarádit. A to samozřejmě je au, to bolí. A my se pak často stáhneme a přestaneme navazovat ten kontakt, přestaneme být autentičtí. Když nám na někom záleží, tak se tváříme, že nic a máme to na háku. Jo? A pochopitelně se tím připravujeme o spoustu věcí v našem životě. Takže i taková, řekněme, jako zdánlivě jednoduchá věc. Vyberte si partnera na cvičení, vyberte si partnerku na cvičení. Já vím, že to není jednoduché. A zase se v tom spoustu věcí učíme, takže i na tom kurzu tohle přesně jako tak, jak vám o tom vyprávím o videu, do videa, tak tam o tom mluvím ještě víc. Jak jsme vlastně i vnímaví tady v těch volbách, jo? V
Včetně toho, že já jsem svobodná odmítnout, když cítím ne s tímhle člověkem z jakéhokoliv důvodu, prostě necítím, že bych chtěla dělat tu masážní praxi. A já můžu říct ne a nemusím to vysvětlovat, nemusím to pokecávat. Můžu to říct tak uvolněně, že toho člověka to vůbec nemusí zbořit prostě. Jo? Je to jako, to není jako ne proti tobě, je to ne pro mě. Tak i ta schopnost říct ne, děkuju, vážím si toho, že mě oslovuješ, jsem poctěná a ne. A nevysvětlovat to, jo? Tam my někdy máme pocit, jako, že to musím vysvětlit, bokecat, blablabla. Tak i v tomhle se učíme chodit. Ale samozřejmě logicky mnohdy jste oslovení a není to žádný big deal, jste vlastně jako rádi, spárujete se do určitý dvojice nebo někoho oslovíte a tam se zase můžete učit, jaký to je, když mě někdo odmítne, což se vám většinou nestane. Ale ta obava se objevuje, co když mě odmítne. Tak radši požádám někoho jiného, o koho si myslím, že mě neodmítne. Jo? A tohle jsou samozřejmě věci, které zase známe ze života. Radši nebudu prostě, já nevím, balit tady toho kluka, ten je moc hezky, to chtějí všichni, budu radši s tímhle, tam je to takový bezpečnější. Jo? Někdo má tenhle vzorec, který se pak nese samozřejmě dál v životě, i do těch masáží. A zase, ten fígl je, že si tyhle věci zvědomujeme a snažíme se osvobodit od těch vzorců jednání, které nás samotné svazují. S tím, že v praxi vůbec není povinnost, abyste s někým cvičili, když nechcete, dokonce není povinnost cvičit cokoliv, jste tam dobrovolně, takže to je taky důležitý vědět, že vy nemusíte bejt všude, všechno dělat, prostě můžete říct, tady toho se nechci zúčastnit, chci tady třeba jenom tak být a dívat se, nebo se i projít, což jsou pak většinou zase věci, o kterých my diskutujeme, protože chceme zjistit, co se s váma děje, proč potřebujete prostor, jestli je to pro vás skutečně to nejlepší, nebo ne a tak dále. Takže to jako je důležité taky vědět, že to není o tom, že byste tam vstoupili a teď jste to měli nalajnovaný a musím. Jste tam svobodní bytosti, které se rozhodují. A v první řadě se ale učíte pracovat sami se sebou. A to je ten obrovský rozvoj. A my vás v tom jemně podporujeme. A pak bych chtěla zmínit, že se děje další věc. A sice my citlivě reagujeme i na to, co se děje ve skupině. Právě i díky tomu, že tam máme tolik asistentů a děláme sdílení i v menších kroužcích, tak i ti naši asistenti a facilitátoři jsou takové antenky pro nás lektory, a kdy máme ještě větší vhled toho, co se děje ve skupině a díky tomu pak můžeme i do programu vnést to, co je třeba. Takže když vidíme, že nějaké téma ve skupině je silné, že se otevírá, tak s ním pak pracujeme. Ať už ve formě toho, že něco začneme říkat, pojmenovávat, a otevřeme to téma tím, že o něm mluvíme a popíšeme třeba určitou dynamiku, kterou vnímáme, že se v lidech odehrává, jak s tím zacházet a tak dále. Nebo s tím pracujeme skrz pohyb a meditaci, někdy nějakou vizualizaci, někdy nějaké vyjádření. Takže se vlastně staráme i o takovou harmonii a balanc v rámci toho semináře a energie toho kurzu. Takže i každý kortač je jedinečný, navzdory tomu, že ve všem se naučíte ty postupy, které máte slíbeny na webové stránce s popisem kurzu, tak ale současně i každý ten kurz má svůj jedinečný průběh. Logicky i protože tam přijedou jiní lidé, protože pokaždé je každý v jiném rozpoložení. Třeba i když někdo ten kurz opakuje, tak už je to pro něj zase nová zkušenost, protože to vnímá všechno nově. A mimochodem je to i seminář, který je krásné opakovat, protože jednak opakování je matka moudrosti, ale ono to není o tom, že byste furt dělali to samé. Vy tam pokaždé prožíváte něco nového, a i sebe pokaždé prožíváte nově a současně máte hlubší a hlubší porozumění těm nástrojům, se kterými tam vlastně pracujeme a co se tam učíme. A tím pádem i ty další elementy toho kurzu jsou v podstatě taková, řekněme, práce s energií, práce s psychikou, současně i s myslí, kdy my si zvědomujeme, co se to vlastně děje, proč se to děje. Proto je ten kortač obrovská zkušenost sebepoznání, takového jako hlubokého sebepoznání a sebepřijetí té plnosti toho, kdo jsem, co prožívám, co potřebuju, co nechci,
a že mám právo to říct, že mám právo požádat o to, co chci, že mám právo vůbec v životě žít, co chci, a že mám současně i právo se vymezit, ale vůbec tam je hrozně důležitý naučit se vnímat, protože ti, kteří zažívají nějaký diskomfort s hranicemi, tak je to zejména proto, že oni sami sebe ignorují až moc. A je důležité si vyvinout tu citlivost, kdy už sama sobě vnitřně jdu přes hranici. Protože ten, kdo s tím neumí zacházet, tak si to často nezvědomí ani sám nebo sama pro sebe. Tak to všechno se tam děje. A co ještě by vás mohlo zajímat jako otázky na ten kurz? A pokud nějaké máte, neváhejte napsat do komentáře nebo na e-mail info@denisapalečková.cz, pokud k tomu máte ještě další dotazy. A Kortač je kurz, který dost výrazným způsobem prosvětluje a často i proměňuje životy těch účastníků, kdy bych to shrnula tak, jako že se zkrátka víc stáváte sami sebou. A víc začínáte žít, nebo někdo už začal dávno, jo, ale víc žijete ten život, který vám osobně dává smysl a v té plnosti, a jaké jste pak schopni ještě víc a víc a víc. A může to prosvětlit i samozřejmě vaše vztahy, vaši sexualitu, ale ten dopad je na mnohem více úrovních, než že se naučíte hezkou masáž. Což pak slyšíte i z referencí absolventů, že když se jich zeptáme, co ti to dalo ten kurz, tak oni neříkají, naučila jsem se masírovat chodidla a intimní masáže. Jo? Prostě lidé nemluví o tom, že se naučili techniku, lidé mluví o tom, co prožili na té vnitřní úrovni, nebo že se jim otevřelo srdce, že poznali sami sebe, že se otevřeli, že něco těžkého odložili. A tak dále. A musím říct, že i pro mě osobně je Korteč taková srdcová záležitost. A je to kurz, kterým prošli dneska, můžu říct, už tisíce lidí, když se to nasčítá za těch necelých 20 let. A vytvořilo to velmi silnou vlnu a nejenom lajků, ale pak i profesionálů, protože někteří se rozhodují, že by tím pak chtěli pracovat i profesionálně, že to vlastně velmi baví a naplňuje předávat lidem skrze dotek i tu možnost té životní proměny. A musím říct, že třeba i v tom našem masážním studiu Arkája většina z těch, kdo tam masírují, tak nevstupovali do výcviku s tím, že by chtěli masírovat ostatní, že by to chtěli dělat jako práci, ale vstupovali tam proto, že chtěli nějaký posun pro sebe. Chtěli zlepšit svůj život. A tak moc je to nadchlo, že si řekli, wow, to je nádherný nástroj a tohle chci umožňovat i ostatním. Což mi přijde i jako krásná motivace a tuhle dynamiku vidím u mnoha, že jsou zkrátka tak nadšení tím, jaké to je, že si řeknou, aha, já s tím vlastně chci i pracovat. Ale, jak už říkám, v našem masážním prostoru Arkája drtivá většina masérek i masérů nevstupovali do výcviku Korteč s tím, že se chtějí naučit masírovat a pracovat s tím. Což mi přijde úplně krásný, protože to dokládá, jak moc je to nadchlo. A oni si pak dělali, že jo, nejenom Korteč jedničku, ale většina z nich i Korteč dvojku a spoustu praxe a tak dále. Což z vás pak samozřejmě dělá ty mistry, to se nestane při naučení se postupu a to mistrovství se potom děje skrz opakovanou praxi. Ale v první řadě je to pro každého, ať už tam vstupuje někdo jako laik nebo jako profesionál, kdo chce s masáží pracovat a předávat ji druhým, tak na tom prvním místě je ten obrovský osobní posun, obrovská osobní transformace nebo rozkvět. A to může mít tu podobu jak obratu o 180 stupňů. Jo? Někdo zkrátka potřebuje, aby se mu v životě zamíchalo kartama a ukázal se úplně nový směr. A pro někoho, kdo už je na té svojí cestě takový vlastně dobře ukotvený, tak je to ještě další podpora té cesty. A máme kamaráda, který jezdíval na Korteče s tím, že má vždycky jako mnoho nápadů pro své podnikání. No, že vlastně sám vnímal, že díky tomu, jak pracuje s tělem, tak mu přichází nápady i do jiné oblasti života.
Navzdory tomu, že kortač není nějaká jako rychlo záležitost, že za pár hodin nebo za víkend to máš hotový, ale potřebuje to aspoň těch 10 dní vašeho života, potřebuje to tuhle vaší jako časovou i finanční investici, tak je to zkušenost, která fakt stojí za to a která se stává takovým zásadním milníkem v životě absolventů. A já bych tam nejradši poslala úplně všechny ženy, muže, páry, prostě v jakýkoliv konstelaci můžete přijet, přijďte a přijďte co nejdřív, protože je to ten typ zkušenosti, že si říkáte, je, to jsem měl mít za sebou už dřív a prostě vám to otevře spoustu nových možností v životě. Tak děkuji za sledování, kdo jste dosledovali až sem a pokud máte ještě nějaké otázky, určitě neváhejte napsat. Mějte se moc krásně a budu se těšit na kortači.